probírat další... No, měl jsem chuť se tě zeptat na další takový ty základní věci, co se těch duchovních zákonů týká. My jsme dál vlastně pokládali ty pevné základy, od kterých se pak budeme v díle 129 až 385 odrážet. Ale rozhodl jsem se, že tě asi dneska nechám bejt. Žádný přiblblý otázky. Možná jednu bych měl. No, tak se zkus nezeptat. No, když se vlastně vracíme tady k těm základním věcem, jak pro lidi, tak jako pro tebe. Furt je to základ, furt je to důležitý, ale pro tebe je to něco, co už je, řekněme, několik desítek let odvanutý. Tak by mě jako zajímalo, co se vlastně v tobě odehrává, když se tě na tady to jako někdo zeptá. A jak vlastně musíš postupovat v sobě, aby si ze sebe vyloudil tu odpověď, jo? A kdybych to měl s nadsázkou přirovnat, tak je to jako, kdyby si řekl Ronaldovi s Messim na tréninku, že ať si zkoušejí nahrávky na 5 metrů, tak asi tak něco podobného prostě. Je to jako kdyby se zeptal Metuzaléma, když mu bylo už 900, tak by se to zeptal na co dělal, když mu bylo 12. A je to někdy je to jako složitý to vyloudit, je jako asi nejdůležitější je, jak se člověk zeptá. Někdy se někdo zeptá na tu věc, byť i na tu základní věc, tak se na ní někdy člověk zeptá tak, že to ve mně je to jako rozehraje ty myšlenkové pochody a z nějakého zvláštního úhlu vstoupím do toho vědění. A tak se to tak příjemně jako popisuje. Ale když se mě zeptáš jako normálně, že co můžeš říct o tom, že energie nezaniká, pouze se přeměňuje, tak ti chci říct jenom, že už brzo budou Vánoce. To je celý. No, že já potřebuji jako hodně ty otázky, nebo ten zájem toho druhého člověka. Já to potřebuji z nějakého úhlu a ideálně, když těch lidí je třeba 20 lidí, kdyby se spojili, začali mě jako bombardovat těma otázkama. A tak teprve pak se to ve mně dobře celý rozvíří a pak i takové ty základní věci jsou jako fajn o nich mluvit. No a dovedu si představit, že většina lidí je k té spiritualitě vlastně dovedena probuzením přes nějaký osobní události, přes nějaký útrapy nebo kotrmelce v životě, kdy nebejvá třeba jak jinak toho člověka probrat. A tak se prostě něco stane, aby se začal ptát, aby si začal pokládat ty otázky. A mě by teda zajímalo, jestli dovedu si představit zároveň, že za tebou chodí spousta lidí a furt se tě na něco ptá. A jestli teda za tebou chodí s tou osobní otázkou, jako proč se tohle děje mi v životě, nebo co tohle to znamená v mém životě, nebo jestli se nad tím zamyslej a nějak abstrahujou tu otázku z obecní, tak nějak jako, že osobní se od ní. A co z toho tě jako baví víc? Jo? Nebo jestli je to jedno, jestli třeba i dobře položená otázka na osobní život? Ale rozhodně to osobní.
takový to odosobněný, takový to, že chceš jako všeobecně vědět, jak něco funguje, tak to je málo lidí. Většina lidí chce vědět jenom, mě zajímá jenom to jejich, to osobní, to já, jenom ty jejich problémy, nic jiného. A je málo lidí, kteří se zajímá o to, jak ty věci fakt jako fungujou. Opravdu málo lidí. Všichni chtějí vědět, proč ho bolí koleno. No, No jasně, no. No ale přesto, když přijde někdo s takovouhle osobní otázkou a přijde jako s ní z toho správného úhlu, tak je to jako pro tebe někdy zajímavý, že to najednou uvidíš. Jo, to záleží, kdo to je, no. Někdo se na něco zeptá, ví, že on se stejně zeptá ještě po tisící na to stejný v průběhu dalších 20 let. A někdo se zeptá, protože ví, že to umí složit a příště přijde s něčím se trošku jiným. Počkej, a co se stává víc? To, že přijde za 20 let se stejnou otázkou, nebo... No, to je... Asi se to nestává víc, ale to pade na pade. Ale to pade na pade je teda vlastně tady v tom případě zrovna takový, že by si rád, aby to nebylo pade na pade, aby to prostě bylo, já nevím, 10% lidí, kteří se v tom budou točit, ale zbytek prostě mají tu syntézu a skládají to dohromady to pucle a získávají furt větší obraz, ale říkáme hodně lidí, prostě je to vlastně fakt jako pade na pade, že většina lidí se v tom točí furt dokola a nejsou schopni složit ten základ. Je to jak, když se učíš furt do nekonečna první lekci angličtiny a prostě se v tom furt jako lidi točí, no, takže ve finále pak se lidi ptají furt vlastně na to též, jenom z jiného úhlu pohledu, nebo jenom prostě jenom z jiného úhlu pohledu a ty jim vlastně pokaždý dáš v podstatě tu stejnou odpověď a oni stejně zase přijde se zeptají trochu jinak. Jo, ale vlastně furt na to též, jo, takže to je taková klasika. No, je tohle postavený na tom, že o tom neumí přemýšlet, že jako nemají prostě třeba takovou schopnost té syntézy, anebo že spíš vlastně hrozně moc tu odpověď jako chtějí to řešení, ten výsledek, jo, ale ve chvíli, kdy to uslyší, tak se trochu oklepou. Ale vůbec, prostě jsou to tak, že jsou nějaký lidi, kteří jsou věční jako tazatele, jako takový, že oni se ti budou furt ptát dokola celý život na tu stejnou věc a v podstatě ani nechtějí znát tu odpověď, je to jenom baví se v tom jako nípat a jenom prostě v tomhletom mikromalinkým jezírku, rybníčku, louži se v ní jako rádoby z jejich pohledu brodit. A to je celý. Oni jako vůbec nechtějí vědět, jak to vlastně celý je, jak jsou ty věci. Je to prostě jenom baví se do nekonečna ptát furt dokola, že jak je to s tím osudem a s tou vůlí. A furt dokola. A fakt ty lidi takhle se mě ptají. Prostě každých 10 let ten stejný člověk přijde, ptá se mi na úplně to též. Pak jsou lidi, který samozřejmě chtějí znát tu odpověď a jsou no a chtějí to rychle složit dohromady, nejde jim to, vztekají se, že už chtějí být osvícený, už to chtějí všechno vědět a no a pak jsou lidi, kteří by moc chtěli, ale nejde jim to. Prostě nedokážou těch pár základních věcí prostě složit dohromady a jedou furt od začátku, vlastně nechtějí, ale jedou furt od začátku, no, takže to jsou takové 3 kategorie lidí a jsem tam mezi nima
se čas od času najde někdo, kdo je připravený na to se opravdu jako ptát a je připravený, jako má na to všechno složit, tu syntézu provést, složit to a jít furt dál a skládat ty věci a jít do hloubky, jít do šířky a no to je opravdu, to je jako jeden člověk, já nevím z kolika, to prostě, to je jako velký číslo. No. Jako velmi malý číslo. No, jako je to... Jako jeden ze 100 třeba, nebo... No, je to jako velký číslo, že to není jeden z 5, ale jeden třeba ze 100, že to je jako velký číslo. Jasně. Takže takhle, no. Dobře, a co... Nemyslím to teďka přímo jako k tobě, nebo ty to budeš asi brát ze své pozice, z jaký jiný, ale co třeba, když se setkáš s tím, nebo když se někdo duchovně vyspělej, setká s tím, že za ním přijde někdo s otázkou, na kterou je moc brzo, která vlastně ta odpověď by neměla zaznít. Asi se chci zeptat takhle, spíš lidem odpovídáš míň, nebo jako jim to vysypeš vlastně jako celý? Rozhodně, no jako snažím se rozhodně míň. A čím je to řízený? Ideálně některých lidí vůbec. No, tak prostě musíš mít oko na ty lidi, musíš mít ten vhled a nějak to cítíš, takže někomu moc rád to celý vysvětlíš. A u někoho víš, že to je jako filištín, že tomu můžeš vědět, jak chceš, ale on ti stejně za týden přijde a ukáže na tebe prstem a řekne, že jsi magor. A vlastně zjistíš, že jenom vyzvídá, jenom chce vědět, jak se to v té kuchyni vaří, chce vidět do té kuchyně a v momentě, kdy to zjistí, tak vlastně to tvoje celý schodí a řekne, tak tady na tom to stojí, no tak to je teda slabota. A ty, když to jako chápeš tady to a máš jako to cítění na ty lidi, no tak to uděláš tak, že nejenom, že ten člověk tě nikdy neuvidí do kuchyně, přeneseným slova smyslu ten člověk nikdy ani nebude vědět, ani kde bydlíš a tak dále, že vůbec ho jako nenecháš se vlastně takhle přiblížit, no. Takže to je taky důležitý, no, tady to. Mm-hmm. No, to je vlastně vůbec jako problém spirituálně vyzrálejších lidí a lidí, který hledají, zajímá je ta pravda, tak je to problém v tom, že ty lidi často udělají tu velikou chybu, že se to snaží jako nacpat svým kamarádům, lidem okolo, že přece je to takhle a to musíte všichni pochopit, to musíte vědět, to je důležitý. A snaží se to jim nacpat a ono vlastně čím víc to někomu cpeš, tak samozřejmě ty lidi o to vůbec zájem nemají a čím víc se to všeobecně jako cpe, jako i v celém tom systému, tak to je jak s letákama. To prostě, když ti to někdo hodí domů do schránky, jak to tě nezajímá. To jako to je tak, když ty věci vlastně byly na obrazovkách kdysi třeba v 90. letech, ale i později, tady ty různí kartáři a věžci, tak ono to vlastně tomu dělalo jenom takovou negativní reklamu. A já se nedivím, že ty materialisti zarytý se tomu začali všemu jako vysmívat a to je prostě jasný, no. Prostě, když ty lidi to vidějí, jo, jak vlastně ve finále zase šlo jenom o ty prachy, abys tam někam zavolal a zaplatil si za minutu 60 korun. A je to vlastně jenom biznis. Vlastně ti to řekne každý ten materialista, jako je to jenom biznis a tak potom to je jako složitý, no, vytvořit tu správnou pozici v té společnosti
pro to sebepoznání. Jo, když to takhle řeknu, nebo spiritualitu. Ale budeme říkat sebepoznání, tak je to jako moc těžký, protože ty lidi jenom stačí, že si oblíknete batikovaný tričko a už na vás chtějí volat chocholouška. Stačí, že zapálíte vonou tyčinku, stačí, že někdy řeknete, že jste třeba vegetarián a podobně. A prostě všechny tady ty slovíčka provokativní, tak ty lidi už si vás hnedka někam zařadí a už to jede a už jste prostě úplný magor. A to je právě bohužel důsledek, i když přirozený, tak je to jako důsledek toho, co se tady dělo předtím a jakým způsobem se tady zacházelo s tím sebepoznáním. A proto to takhle ty lidi mají, proto ty lidi, kteří si myslí, že život je jenom jeden, tak mají v ruce rádoby trumf, protože viděli to, co se tady dělo v té naší zemi s tím sebepoznáním a s tou ezoterií a se jim vlastně jako do určitý míry člověk vlastně nemůže divit, že oni se tomu vysmívají a ukazují si na to prstem a mají ty lidi za blázny, protože těch posledních 30 let v této oblasti nebyly zrovna úplně jako OK, nebyly úplně jako košer. A to, jak se to prezentovalo všechno, jakým způsobem se tady takzvaně lidi plácali po hlavičkách a takzvaně zasvěcovali a prostě ve všem byl jenom ten biznis. No a to se pak člověk nemůže divit tady těm lidem, že těm materialistům, že na nás koukají jako na magory, no. Že takhle to je, no. To je bohužel. A ono prostě tady ty lidi, ty materialisti, oni samozřejmě potom velmi touží jako vědět, na čem to všechno stojí, jako je to do určitý míry přitahuje. Takže se někteří lidi, kteří se o to zajímají, tak se s těma lidmi jako potkají. Ty lidi najednou se začnou vyptávat a vzbudí dojem, že jako jim o to jde. Oni to chtějí poznat a oni chtějí vědět a vy si říkáte, wow, budu mít kamaráda, který... A ono se z toho samozřejmě vyklube, že nebudete mít kamaráda, že jste jako vlastně, tím, že jste všechno řekli, tak jste jenom namazali jako někomu, kdo vás pak jenom velmi brzo vlastně sestřelí. Jo, že on si vlastně jenom hledá tu záminku, jenom ty informace, jak vás sestřelit, jak vás dostat dolů, jak vlastně říct, že to tvoje je blbě a to jeho špatně a to jeho je dobře a to je celý. No dobře, a když ten člověk, za prvý teda chci říct, že z toho, co jsi řekl, by se dala vzít taková poučka, jakože když se člověk probudí, tak míra toho, jak moc to cpe ostatním, je vlastně nepřímo úměrná tomu, jak moc je probuzený. Jo, že ze zkušenosti vím, že jak jsem to jako já měl před lety a dneska už bych vůbec do desítek rozhovorů nešel, protože vlastně jako proč, ale jak teda má řekněme víc probuzený člověk, já nemám to pravítko před sebou, jo, já nevím odkaď kam to vlastně jako je, jak s tím vědomím má nakládat, když vlastně by to svým způsobem mělo být tvoje poslání, nějaký takovýhle informace šířit. Tam, kde je to jako... Ne. Počkej. Ne. Prostě já to řeknu jinak, jo. Hele. No. Jako čerstvě probuzený člověk, nebo lidi, kteří se začali o něco zajímat nedávno, by se nejdřív měli naučit mlčet. A když už chtějí někomu jako něco říct a chtějí někomu něco jako sdílet s někým, tak by si měli být fakt jistý,
že s člověkem, se kterým se o tom budou bavit, že je to opravdu člověk, který jim neublíží. Jo? A samozřejmě někdy to nejde, protože někdy je to součást toho učení. A potřebuješ dostat jako přes prsty, ale jinak člověk by opravdu měl jako hodněkrát zvážit, než s někým začneš vůbec probírat tyhle věci. Jo? A myslím si, že taky hlavně další věc je, že člověk by na to měl být jako vybavený, jo? Na to jako komunikačně, informačně vybavený. Že já si myslím, že v téhle zemi na to přišel každý druhej, kdo jede tu ezoterii, na to přišel, že když chce s někým mluvit tady o těch věcech, že dostal přes ty prsty, že vlastně zjistil, že není na to dostatečně vybavený, že na to není dostatečně vybavený psychicky, že na to není dostatečně vybavený psychologicky, informačně, ani tou jako celkově tou osobností na to nejsi jako vybavený, že je velmi jednoduchý toho ezoterického člověka vlastně jako fakt sestřelit dolů pro toho materialistu. Jo. A mnohdy je opravdu potřeba mít velký nacítění na toho člověka, který je naproti tobě, aby si jako vnímal, cítil mnohdy až i tu zákeřnost toho druhého člověka. To, že vlastně on to jako nemyslí úplně. Ty otázky třeba, kterou pokládá, takže za tou otázkou je nějaký motiv, který... Přesně tak, jo. Přesně tak. Já si pamatuju, že než byl rok 2012, jo, to jako běželo takový různý informace. Já jsem byl, že za mnou jako chodil člověk a tady se na to ptal, říká, no a co ten rok 2012? Ale přitom jsem se s tím člověkem nikdy nebavil o jiných věcech, ale chtěli jenom furt vědět rok 2012 a co jako může být a podobně. A ono je potřeba tady to fakt jako rozeznat, že já jsem to zažil, že se mi na to lidi ptali z roku 2012, ale vlastně proč se ptali, že jo? Oni jenom chtěli jako vědět s tím náskokem, jestli si někde nemají postavit bunkr, aby přežili, že když všichni umřou a oni přežijou. Vlastně to chtěli jenom vědět, jenom z takový té vychcanosti, ne jako z toho pohledu toho poznání, ale jenom prostě, aby měli náskok, že vlastně jako něco ví, aby se mohli zařídit, to je celý. A druhá věc je, že chodil takovýhle kluk a ten mi říkal, no a co ten rok 2012? A já jsem na to jako neodpovídal a vždycky jsem to zahrál někam do autu a on se mě znovu zeptal a furt. A já jsem mu řekl, že jako proč to chce vědět, k čemu to bude, jako proč se to zajímá. Že by se měl že jestli ho vůbec něco zajímá, že by se měl ptát na jiné věci než rok 2012, že aby vůbec pochopil, že je potřeba nebo není potřeba se bavit o roku 2012, že by měl vlastně vědět nejdřív jiné věci, než co se bude dít v roce 2012. A prostě je to otázka vnímání a zkušenosti a naučit se mluvit o těch věcech, až když je takzvaně bezpečno. Jo. Já uvedu příklad, že třeba někdy se dějou takové věci, že se někde v restauraci, tam vedle nějaký stůl 9 lidí a my se tady o těch věcech tam baví otevřeně, jo. A teď to tam prostě lítá vzduchem, všechny ty názvy a od andělů až po, já nevím, až po Donalda Trumpa. A do toho tam pak ještě někdo vytáhne nějaký kyvadlo. A samozřejmě všichni ty lidi, kteří tam jsou, ty restauraci to začnou samozřejmě vnímat, začnou poslouchat. A ty lidi, kteří se tam o tom baví, těch 9 lidí, tak si vlastně vůbec neuvědomuje,
co k ním ty lidi vysílají a co se vlastně děje v ten moment. Že to vlastně vůbec není jako OK se, budeme říkat nevyžádaně, zcela nahlas bavit tady o těch věcech v tom prostoru a měli by se to naučit si tady tu lidi hlídat, jo, a prostě je to jako, já vím, že někteří lidi se mnou nebudou souhlasit, ale je to totiž úplně totéž, jako kdyby u toho stolu seděli dospělí a všude by seděli jenom malí děti ve školní jídelně, jo. A ty dospělí by se bavili vlastně o tom, jak se dělají děti, když to takhle řeknu, jo. Že, nebo jaký viděli někde erotický film, nebo co já vím, tak to je jako, to je podobný. A prostě to těm lidem jako úplně nenáleží, i když si někdo může říct, že to není náhoda, že tam ty lidi sedí a podobně, ale prostě to těm lidem nenáleží. On ten někdo nepřišel se zeptat na ty věci, jo. Vy to vlastně vystřelíte do toho éteru a ty lidi, ať chtějí nebo nechtějí, tak to vlastně musí poslouchat a donutíte je o tom přemýšlet, ale hlavně to, co je na těch lidech nabalený, co jako není OK, se k vám, k vašemu tomu stolu, se vlastně srotí tady ty entity, různý ty stíny a podobně. A prostě je tam takový jako mechanismus a myslím si, že by lidi, kteří jedou to sebepoznání a baví se o té ezoterii a tak a o všem možným tady z toho světa, tak by si na to měli dávat pozor, kde se o tom baví, před kým se o tom baví, jak nahlas se o tom baví, neupozorňovat na sebe a být spíš nenápadnej. A pokud je člověk už vybavený a má dostatek informací, jsi silná osobnost, máš zkušenosti, víš, že si poradíš s nějakou situací, tak jasně, vystrčíš čumák a začneš něco kvákat do světa, ono něco přijde, nepřijde, něco tě poučí, nepoučí a je to. A pak se uvidí. Ale opravdu já mám za sebou ty zkušenosti jako s lidma, kteří si mysleli, když si fakt přečetli ty 3 knížky, že od teďka budou doma dělat seance za nějaký strašný prachy a že může vlastně přijít kdokoliv. A já jsem vždycky říkal třeba ty jedný paní jsem říkal a fakt jste si jistá, že tohle chcete dělat? Že co když přijde někdo do vás zabombarduje těma otázkama takovým způsobem, že vy vůbec nebudete vědět vlastně, o čem ten člověk mluví. Co když si vás ten člověk zeptá na to, jaký je rozdíl mezi Ježíšem Nazareckým a Ježíšem Kristem? Co když na vás někdo začne mluvit o čakrách a vytáhne nějaký portály, co když se někdo začne bavit o mimozemských a ta paní tak na mě kouká a říká, no tak tady o to já se nezajímám, to jako, proč bych to jako měla vidět? Říkám, no protože jestliže se takhle otevřete všem, no tak přece přijde kde kdo se na kde co zeptá. A vy vlastně budete jenom stát a koukat a vůbec nebudete vědět, co máte říct. A bude to pro vás velmi nepříjemný, že přijde někdo, kdo je mnohonásobně, byť v té ezoterii, sečtěnější než vy a co budete dělat? Když neznáte prostě odpovědi na úplně zcela základní otázky. Takže říkám, není to hned pro každýho, aby každý hned rozdával rozumy. Takový to, kde jsou ty 2 kámošky, co se doma sedou na kafe, tam si vypráví, no tak to jako je jiná. Ale lidi by o tom měli jako přemýšlet, no, o tom, jestli už je čas a mají na to v podstatě o těch věcech mluvit
někomu, koho, dejme tomu, ještě včera neznali. A někdy se to tak nabídne, jo, zdánlivě, že někoho někdy potkáš, jdeš autobusem, slovo dá slovo, najednou z vás slovo vypadne, že jdete z nějakého Ezofestu a vlastně hned tě napadne, že to je fajn, to si můžeme o tom všem popovídat, ale ty stejně nevíš, v jakém stavu a v jakém fázi toho chápání je ten druhý člověk. A to, že někdo ještě mluví o tom, že chápe nějakou, já nevím, že jste nějaký horoskopy, tak to vůbec ještě neznamená, že ten člověk jako opravdu hledá, jak to všechno funguje a že jako ten člověk jde tou cestou toho sebepoznání. Jo. To tě prostě tak, ty lidi vždycky to tak jako uchlácholí něco, nebo ty lidi vždycky tak něco na chviličku takhle jako nadchne. Jo, a ono někdy materialistů prostě nadchne to, že vezme knížku a tak si přečte něco o astrologii, nebo si přečte, jenom aby věděl, ale vlastně s tím sebepoznáním nemá nic společného. A když pak na to naběhneš, že začneš se s tím člověkem fundovaně bavit a myslíš si, že vlastně ho to taky zajímá, že to je pro něho to hlavní, no tak pak člověk zažije takový někdy jako to zklamání a ty nepříjemnosti okolo toho a prostě je dobrý si vždycky počkat. Jo, jak to ten člověk vlastně má, jak vážně to myslí. Mě tady k tomu napadlo, nebo jsem si vzpomněl už je to pár let nazpátek, byl jsem na nějakým narozeninový oslavě nebo něco takového a bylo nás tam prostě pár lidí a mezi nimi jeden kluk, se kterým jsme se jen tak jako známej, jo, ne kamarád, prostě jsme o sobě věděli, znali jsme se a tak sedíme a povídáme si a on najednou přiběhnul, už byl jako lehce podnapilej teda a říká, že Libore, počkej to, já se tě potřebuji na něco zeptat, jenom já si tady to a já hnedka přijdu, ale já se tě fakt na něco jako potřebuji zeptat, mě to hrozně zajímá, jakože hned jsem tady. A teď odběhnul na 5 minut a mě těch 5 minut vrtalo hlavou, o co jako půjde, jo, že co já bych mu mohl jako co já bych mu mohl říkat. On o mě nic nevěděl, v podstatě vůbec nic, jo, že já se o cokoliv zajímám. No a za těch 5-10 minut přišel a úplně vážně si sednul, takhle založil jako ruce, propletl prsty a zeptal se mě úplně vážně, proč jsem ten vegetarián? A nezeptal se tak, aby mi to schodil. Zeptal se opravdu s tím zaujetím, s tím něčím, že ho to vlastně jako zajímalo, proč bych něco takového jako dělal, co zatím je. A na takovýhle jednoduchý otázce jsem se po těch mnoha letech vlastně úplně zaseknul a zjistil jsem, že nevím, jak mu mám odpovědět, aby třeba někdy to v něm udělalo to správný. Na takhle primitivní otázce jsem vlastně jakoby pohořel. Jo? Tak si dovedu představit, že když se bavíme už v jiný rovině a v jiných ligách, takže jak jsi zmiňoval, ta psychologická, komunikační a informační vybavenost, že je fakt jakoby důležitá. No, to já už si někdy z toho dělám srandu, kdybys mě na to někdo dneska zeptal, jo. Někdy jako už dělám takový jako, že lidi mi říkají, no a proč si nedáš, já nevím, jo, nějaký knedl z vepřova. No a dneska nemám chuť na maso, jo, no. Možná zítra, ale dneska ne. A takovýhle, nebo jako si jako, ten doktor, mi to nějak doktory zakázali, že mi to nedělá dobře, tak jsem to teďka vysadil, tak jako na 3 měsíce uvidíme, co to udělá, no tak jako. A vlastně vůbec úplně to odvedu úplně pryč a vůbec nevysvětluji jako něco stylem, že jako,
že vlastně už to bude 30 let, že nejím maso a podobné věci a to jako vůbec jako rozehrávat tady to, jo, to vůbec pro mě jako to už mám všechno už je to 1000krát za sebou. Už je to 30 let třeba, co nejíš maso, jo? No, bylo 18, no, tak už mi bude za rok něco, už mi bude, no. Už teď je to nějakých 28, 29 let, no. No a tenkrát si třeba tady k tomu došel jak? Jako samo od sebe, nebo ti to jako došlo a rozhodl ses tak, nebo... No, tak já už jsem chtěl někdy v 15, ale otec mi pohrozil tak mile, že mě přizabije, takže tak jsem ho chvíli počkal a on řekl jednu osudovou chybu, mi řekl, až přineseš papír, že máš vystudováno, tak pak si dělej, co chceš. Pak mi to klidně můžeš omlátit o hlavu a klidně si něco jest nebo nejest, nebo co já vím. No já v momentě, kdy jsem přinesl ten papír, tak jsem mu omlátil o hlavu a řekl jsem, bude dneška zdar bazar. Prostě to nejím a tak dále. A to už bylo na otce hodně, že jo, protože někdo, kdo nepije, nekouří a ještě ti oznámí jako v době, já nevím, co to bylo za rok, 97 nebo kolik to bylo. No tak to už na něho bylo hodně, no. Jako syn, co nekouří, nepije a vlastně ještě nejí maso, tak to bylo fakt, to byla silná káva v té době. Tak no. No. Tak samozřejmě bylo stovky a stovky a stovky lidí, co mě chtěli přesvědčit, že to je blbost. Ale to jako... To na mě se musí jako... Na mě by muselo jít 20 lidí naráz, jo, aby mě to jako vyburcovalo se s nimi začít o tom bavit, proč nejíst maso. Jo, 20 lidí, co mi snažilo se jako říct, že musím jíst maso, nebo by do mě dloubali, proč ho nejím. Tak kdyby těch lidí bylo fakt dost, jo, tak by jako ve mně probudili toho spícího lva a pak to začne lítat, no. A jinak jako jeden člověk nebo dva, že mě chtějí jako se na to zeptají, tak vlastně je to takový, že jim chceš jenom říct, že jako se je o tom fakt bavit, takže mají dneska fakt pech, že se zrovna na to zeptali mě, tak že jim chci nechat hezký den, tak bude dobrý, se o tom bavit nebudem. Ale jako vlastně tak, no. Je to pořád dokola o tom, že vlastně musíš neustále vysvětlovat lidem, kteří eventuálně třeba žijou nezdravě, tak ty se musíš obhajovat, proč ty chceš žít zdravě. Tak to mi přijde vždycky vtipný. Mhm. Ale už tady chvilku se tady točíme kolem tvýho věku. Padlo i něco o astrologii. A mě teď napadá a celkově se bavíme o tom, co lidem říkat, co lidem neříkat. A další otázku teda, kterou na tebe mám, je taková ta sprofanovaná, taky nejenom tady v těch jakoby spirituálních kruzích. A jaký jsi znamení? A kdy jsi se narodil nebo narodila? Co si myslíš tady o té otázce a jak bezpečný nebo nebezpečný je vlastně s někým, zase koho úplně neznáš, něco takového sdílet? Tak jasně, tak je dobrý to zase jako to neprozrazovat. Třeba jako přesně datum narození a podobně. Pokud někomu věříš, tak jako asi jako v pohodě, ale jinak si myslím, že není důvod. Můžeš odpovědět šalamounsky, se tě někdo zeptá. Já bych mohl třeba odpovědět, že jsem pod vládou dvojitýho Merkura a ten, kdo prostě zná astrologii, tak ať si to přebere. A to je celý. Takže no, tak a ono to většinou těm lidem stejně k ničemu není a většina lidí to hned zapomene, takže to je stejně jedno. Ale je dobrý to nemít napsaný na tričku.
Vlastně to jako, no, vlastně. Takže tím chceš říct, že s touhle informací se dá jako potom dělat lecos, v dobrým i ve zlém. Určitě. Rozhodně, no. No já když jsem se vrátil k tomu, jakože se o tom bavit, nebavit, no, tak prostě to už musí být, že se mi do toho jako fakt chce někomu vysvětlovat takový ty absolutní základy. Jako třeba teďka ty 2 díly, co byly, no tak jsme tak jenom tak něco naplácali, aby se neřeklo. Stejně tak tady ten díl, jako to, že energie nezaniká, pouze se přeměňuje, tady ten termodynamický zákon. A co je s tím spojený vlastně do té ezoterie, vlastně asi to hlavní je to, že to vlastně dokazuje tu reinkarnaci. Že vlastně odejdeš tady z toho těla a v podstatě pořád seš, jenom seš v jiném stavu, budeme říkat. Je to stejný jako voda, pára, led, tak dál. Takže všechno, co je, všechno, co jsi kdy v životě měl, všechno, co jsi kdy měl, nikdy o to nemůžeš přijít. Prostě to ani nejde. Takže všechno s tebou jde, všechno s tebou kráčí, vyvíjí se, ta energie se přeměňuje do toho, co potřebuješ. A i když někoho miluješ a ten druhý ti to neopětuje, ale ty miluješ a ono to vypadá, že to jde vniveč, a že to bylo k ničemu a že to bylo jenom bolestivý, tak ve skutečnosti to, že jsi někoho miloval, tak ta energie nezaniká, pouze se přemění a proto se potom stane v budoucnosti, že někdo přijde, ten tě miluje a vůbec nevíš, proč tě miluje ten člověk a najednou to tady je a prostě co si zase to sklidíš. Takže ty nikdy nic, prostě o nic nemůžeš přijít, ani co týče minulých životů, ani všech schopností, vlastností, všechno, co jsi se kdy naučil. Vždycky se to překlopí, přemění se ta energie k tomu, co nyní potřebuješ. To, jak je potřeba, aby si byl vybavený. A prostě v tom zase jako ta perfektní boží spravedlnost a ta dokonalost. A jo, že někdo si řekne, no, tak já jsem byl v minulém životě úžasný malíř a teď neumím namalovat ani sluníčko. No ale umíš perfektně na bicí. A to je přesně ono, že ta energie, všechna ten talent a ta píle, co se týče kdysi toho malování, tak se vlastně přepíše, přemění se do té vlastnosti toho, že můžeš být ten perfektní bubeník a tak dále, tak dále. Takže prostě říkám, no, ta energie nezaniká, pouze se přeměňuje a je to jeden z hlavních, je to vlastně hlavní ten zákon. V podstatě všechny ty zákony, které tady jsou, je to vlastně všechno jenom jeden zákon, který jako když si představíš, že máš jeden dům a ten má 4 stěny a každá ta stěna má okno a ty stojíš uprostřed a koukáš vlastně buď z toho okna, z toho nebo z toho. Furt je to jenom jeden obří boží zákon, který jako vypadá, že má jako kdyby 4 nebo i víc 4 jako pohledy na ten zákon, takže to vypadá, že že oni jsou prostě 4, ale ve skutečnosti je to jeden, který má jenom jako víc těch plošek a proto se dá takhle o tom mluvit, jo? Že nic není náhoda, jo? Tady to, že energie nezaniká, pouze se přeměňuje stejné ke stejnému, co zase, to sklidíš a tak dále, tak dále. To všechny ty zákony, když je takhle vyjmenuješ, všechno to takhle popíšeš, tak ve skutečnosti je to jenom jeden velký obří zákon, na který se dá dívat z různých úhlů a popisovat ho. Jo, takže
Takže to prostě ke stejnému je jasný, to jsme si říkali, a to, že se energie nezaniká, pouze přeměňuje, to je taky jasný. Je to prostě hlavně jako, je to především o té reinkarnaci. Jo. Takže zase dá se o tom mluvit hodiny, tady o tom, všechny různý ty příklady toho, všechny ty varianty, ty titěrnosti, ale jako já si myslím, že jak se potom budeme bavit o dalších a dalších věcech, o jako já bych možná řekl jako zajímavějších tématech, že ono se k tomu vlastně vždycky někde postupně, vždycky to budeme muset jako vytáhnout, jo, ty zákonitosti, že proč to tak je, protože ten zákon. Takže si myslím, že oni to, jestli nás vůbec někdo bude poslouchat, že oni ty posluchači si to postupně jako dopřeberou a dopochopí to všechno, co k tomu jako patří tady k těm zákonitostem. A ono to chvíli trvá, než si člověk prostě utvoří tu kostičku toho základu, a než se to rozeběhne, že člověk dokáže už v tom přímo přemýšlet. Vy si jako na to nepotřebuješ jako rozpomínat, že jo, počkej, vlastně, ale on je tam ještě tady ten a ještě tady ten. Prostě ty už máš to myšlení už rovnou takhle nastavený. Prostě už rovnou přemýšlíš v těch zákonitostech, ať se děje, co se děje. A to je ten základ k tomu pak si úplně srovnat tu mentalitu, ten mentál, a tím pádem pak srovnat spoustu dalších věcí a to, že lidi na tom jsou tak, jak jsou, to, že lidi nejsou osvícený, to, že to lidstvo na tom tak, jak je, tak to všechno má jeden původ. To je to, že mají lidi v hlavě nasráno. To je celý. Až si tam lidi až si tam lidi jako uklidějí v té mentalitě, tak ta mentalita přestane vlastně jako blokovat tu citovou sféru, tu emocionální sféru, postupně se vlastně jako pročistí podvědomí a tak dál a najednou světlo přichází. Jo. Takže je to všechno o tom, že lidi mají špatně nastavený to, o čem je tady ten svět, kdo jsou oni, to sebepoznání, kdo jsou oni, kdo jsou lidi okolo, co je to tady za ten svět, a když si tu filozofii a to všechno srovnáš a pochopíš sám sebe, tak vlastně odklidíš obrovský kus starého, schnilého pařezu, hozenýho do překrásné studánky a v ten moment začne v tobě proudit přímo to něco do toho srdce, ta energie, a najednou zjistíš, že začnou běhat věci, které ti předtím nikdy neběhaly. Ale základem je, že lidi potřebují jako vyčistit ten mentál, tu mentalitu, protože lidi mají prostě v hlavách fakt jako mnoho nedobrýho, mnoho nedotaženýho, mnoho nepochopenýho, a dokud si to nesrovnají v hlavě, tak to prostě některé ty věci, co by lidi rádi, aby fungovaly, tak fungovat prostě nebudou. Jak to myslíš mnoho nedobrýho? Protože mnoho nedotaženého může ve výsledku způsobit to mnoho nedobrýho. No a tak to, že mají lidi prostě jako zlý myšlenky, nebo špatný myšlení, a tak dál. A co seš? To k sobě přitahuješ, to jak přemýšlíš, to jak cítíš, to k sobě zase přitahuješ. Takže říkám, no, lidi nejdřív musí vyčistit svoji hlavu a pak začnou ty věci pomalu fungovat.
Musí si lidi prostě srovnat to, co je zač ten život, proč tu jsou, co se mají naučit, co mají pochopit, co je jasný, že odžijou, co je jasný, že nemusí odžít, jo, co jsou to vztahy, prostě, co je to práce, co je to víra, co je to duch, duše, osobnost, vědomí, nadvědomí, podvědomí, vyšší já, jo, a spoustu dalšího, a to je potřeba mít opravdu velmi dobře pochopený, zpracovaný, a pak teprve člověk uvidí, když na sobě se sebou začne dělat určitý věci, či začne taky meditovat, takzvaně se čistit a další věci, tak teprve pochopíš, jak ty mechanismy fungují a vlastně se v tom jako můžeš zorientovat a můžeš velmi přesně a úderně dělat přesně ty kroky vpřed, jo, a objevovat tu svoji bytostnost. Jo. Objevovat prostě sám sebe. Jo. A dokud je v tom guláš a člověk to vlastně nerozumí, co jsou to pocity, kde se berou myšlenky, všechno tady to. Dokud to člověk neví, dokud to člověk nezná, no tak zase prostě ztracený jak na záchodě v McDonaldu. No ten princip, nebo ten zákon toho energie nezaniká, pouze se přeměňuje s vazbou na tu reinkarnaci. Když ho ale aplikuju, ho můžu vlastně aplikovat i na ten svůj stávající život. Je to tak? Uh-huh. S tím, že teda se samozřejmě asi může stát, že to, co v tomhle životě zanikne v nějaké formě, tak nemusí nutně v tomhle životě vzniknout v jiné formě. Klidně se to může přenést do jiného života. Ale když se budeme pohybovat v rámci tady toho života a tady té zákonitosti, tak vlastně to, že ti někdo objede auto klíčema nebo že ti to auto ukradne, je vlastně jako z podstaty tady toho zákona jsi vlastně jako v pohodě, jestli mi rozumíš. Ale to znamená, že vlastně cokoliv, kde člověk má obavy, strachy, že něco nedopadne, že mu něco přijde, že tak vlastně zvědomění tady té zákonitosti v té plné míře, v jaký to vlastně jako jde, ten strach v podstatě jako zcela odstraní, ne? Jestli o tom dobře přemýšlím. No, prostě skrze pochopení člověk dojde toho, že se postupně rozpustí obavy a strachy. Prostě ty boží zákony jsou boží zákony z toho důvodu, že je lze aplikovat vždy, všude a na všechno. Proto jsou to boží zákony. Ať se děje kdykoliv, cokoliv, jakkoliv, vždy na ně můžeš uplatňovat ty boží zákony. Vždy skrze ně můžeš řešit tu situaci. A proto jsou to boží zákony. Jo? Protože jsou jiný, jako různý teorie, a zjistíš, že jako skrze ně nemůžeš na tu danou situaci uplatnit ten zákon. Ale ty boží zákony jsou takový, a proto jsou boží, že je můžeš uplatnit na každou situaci, na všechno, co se děje. No a jako bavit se o reinkarnaci, no tak to jako je asi na jiný díl. Nevím, jestli to dneska ještě taky někoho zajímá se bavit o reinkarnaci, to už možná taky ne. No. Já nevím ani, co bychom vlastně už měli natáčet. No. Je všechno jasný. Celých těch 100 dílů nebo 200, co bychom natočili, tak mně to přijde úplně jasný. Tak jo. Jo, určitě si tady jako vystřelil teď v posledních 10 minutách několik
jako celou řadu témat, ke kterým bude dobrý se vrátit. Já si jenom potřebuju počkat na to, až budeš najezenej, odpočatej, budeš na to mít náladu, to celé jako vybalit. No nejvíce na tom zajímavý, že mraky lidí, že ty lidi jako něco trošku někde nějak slyšeli, nějak ví, protože tamhle slyšeli tamhle od moudrýho pána na YouTube a tamhle od nějakého jiného moudrýho pána, moudrý paní, já nevím co všechno. Ale je zajímavý, že ty lidi ve finále, jestli jich pak s nimi začneš jako bavit, nebo jo, tak vidíš, že ty lidi to stejně neví. Stejně to jako neznají. Protože dokud jako přirozeně nepochopíš ten mechanismus, když máš jenom jako informaci, tak víš jenom kousek, ale jako nevíš, proč to tak je, kde se to vlastně vzalo. A ty potřebuješ znát celý ten mechanismus. A v momentě, kdy přirozeně pochopíš mechanismus, tak už si to navždy zapamatuješ. No ale ono těch mechanismů zase jako tolik lidí nikde nevysvětluje, jsem zjistil. Že když se někoho jako chceš fakt doptat na nějaký ty věci, tak prostě to ty lidi úplně jako do detailů jako neznají. Jo, jak to celý vlastně jako běhá. No. Mm-hmm. Můžu si tohleto, co jsi teď vysvětlil, představit i tak, že... Já myslím, že řekneš, že si to můžeš vystřihnout. Můžeš to vystřihnout. Takže by se jako dalo říct, že člověk skládá nějakou skládačku, jo, která má, já nevím, třeba 100 dílků a stihnul zatím dát dohromady třeba okraje, jo, a 20 těch vnitřních, ale protože ještě zbývají ty ostatní dílky, tak nevidí celý ten obraz, musí si vlastně pamatovat, kde, že má okraje a kde jaký dílek jako uvnitř toho pucle jako leží. A to je vlastně to je pouze vlastně držení té informace. Není to vědění ani vědomí jako takový. Přesně tak. Protože máš, už jsem to říkal 1000krát a teď jako, když to řeknu znova, tak já to úplně cítím, jak to vystřihnu. Jak se mi všechno ve mně roluje, jo, ale no, tak prostě, jestli to někdo neví, nebo to někdo neslyšel, tak prostě máš jako jenom nějakou informaci, jednu, z informace vzniká vědění a z vědění skrze jakousi zkušenostní informační lhůtu, inkubační lhůtu, pak vznikne vědomí. Jo? A to je velký rozdíl. Informace, vědění, vědomí je jako ohromný rozdíl a když máš vědění o tu informaci, jo, tak jako ty víš, že já nevím, když potkáš medvěda, tak máš prostě klidu zůstat stát a nedělat nic, jo. Ale když dojde na věc a potkáš fakt toho medvěda, tak ti vlastně tím, že to nemáš ve vědomí, tak ta panika, strach, ten záchvat toho strachu, to, že se jako potentonočkuješ do kalhot a nakonec se stejně budeš snažit jako utíct, což mu jako jen tak neutečeš. No a to je ono, že nemáš to vědomí. Prostě se ta informace nestačí. No se to pak právě vždycky ukáže u lidí v té víře, že lidi si myslí, že když jako ví ty informace, že to je jako ono, ale když nemáš hlubokou víru, tak pak když se stane, že máš třeba nějaký sen, který je fakt nepříjemný a něco tam po tobě vystartuje, a tak vlastně si můžeš vyzkoušet v tom snu, jaký stupeň víry máš, jak s tím naložíš, když jde po tobě vlastně ta temnota. Jo? A tam vždycky ten duchovní doprovod to sleduje a vlastně sleduje, jak daleko seš tady v tom, jestli se z toho úplně sesypeš, nebo jestli si tam najednou v tom snu řekneš počkej, budu myslet tady na to a když na to budu myslet, tak ta temnota prostě odstoupí. Jo?
A oni podle toho vlastně poznají, jak ty se tam zachováš, co tam přemýšlíš v tom snu, jak se tam cítíš a tak dále. Oni vlastně poznají, kde si fakt stojíš a hlavně to i ty najednou víš, kde si stojíš. Jo? Jak je to vlastně jako v reálu. Že jako, jestli vlastně už na to máš to vědomí a jestli máš ten stupeň víry, který je potřeba, aby ti ten duchovní doprovod do toho života vpustil jako nový level nějakých situací, ke kterému je potřeba právě už ten určitý stupeň té víry, nebo ne. Takže si tě takhle jako vyzkoušej, pozvou sparring partnera, taky ti tam pustí nějakýho hejhuláka, co má za úkol tě jako vystrašit. No a oni jenom koukají, jak si s tím jako vlastně poradíš a jestli si to uvědomíš, co máš dělat. Takže a to je velký rozdíl prostě mezi věděním a vědomím. Jo. A samozřejmě ještě toho spoustu. A to si určitě jako povíme ještě. To určitě padne ještě miliardkrát, to slovo vědomí a tak. A to si posluchači postupem těch dílů... Postupem dílů posluchače otrávíme tady tím. No. Přesně tak. Dobře, hele, nečekaně jsme se dostali vlastně i k tomu tématu, který jsem chtěl takovýma různýma oslýma můstkama, který jsem chtěl s tebou dneska rozebrat. Tak fajn, že jsme se toho jako aspoň dotkli. Za mě další skvělý díl, u kterého se bude už v 5. 6. minutě posluchačům a posluchačkám krásně usínat. Já bych řekl, že ve 3. minutě. Mě napadlo, že bychom to mohli vlastně začít prokládat ten podcast reklamama, jo? Že bychom z toho něco vytřískali a oni ty reklamy vždycky jsou hlasitější, jo? Že je to jako probudí. Pak my schrábneme těch pár korun za ten poslech té reklamy a jede se dál. Že tím jako přispějeme vlastně k probuzení. Nevenom by stačilo namluvit prvních 15 minut, pak nic a pak jenom posledních 5, vždycky se probudějí a oni budou mít pocit, že to jako trvalo hodinu. No, vlastně to je celý. No. Jo, tak tohle můžeme někdy v budoucnu neohlášeně aspoň jednou zkusit. A kdo si toho všimne, tak má zlatý bludišťák. Jo. Fajn, ještě jednou moc krát díky, Tungstene. A já se na tebe i na posluchače a posluchačky budu zase těšit v dalším díle podcastu Párádka do myšlenek. Jo, já taky děkuju, měj se fajn, zdravím posluchače. Se mají skvěle.